Strana 55, slovní úloha 1b. Zakroužkujeme si úlohu 1b a přečteme si ji. Děti měly krychlé o délkách hrán 6 cm a 4 cm. Postavili z nich věž vysokou 72 cm krychlí o délce hrany 4 cm bylo o tři více než krychlí o délce hrany 6 cm. Kolik jednotlivých krychlí děti na stavbu použili? Tak si uděláme nějaký zápis. Tak počítáme slovní úlohu B. Děti měly krychlé o délce hran 6 cm a 4 cm. Takže měli krychlé tak, 6 cm a 4 cm jejich hrany. Tak. Postavili z nich věž vysokou 72 cm. Takže to se svorkuju a vím, že to znamená, že to je věž vysoká 72 cm. Krychlí o délce hrany 4 cm, tak to jsou tyhle bylo o tři více. O 3 více než těch druhých krychlí, takže... Takhle, ano. A máme zjistit, kolik bylo kterých krychlí. Takže já si zase představím tohletu čáru jako množství těch krychlí o hraně 6 cm a tohletu čáru jako množství krychlí o, o hraně 4 cm, ale vím, že jich je o 3 více. Tak. Jak vysokou věž, nebo jak, jakou část věže někdo dokáže postavit jenom z těchto přebytečných krychlí. Takže jsou tři a hrana je čtyři, takže to je 3x. 4 rovná se 12 cm. Tak, kolik centimetrů té věže zbude? na krychle, kterých je stejně, stejné množství jak těch 6 šest, cm, tak těch 4 cm. Takže to vypočítám jednoduše, vemu celou věž, 72 cm, odečtu z ní. Tohle to rovná se, rovná se 60. Takže tady na tyhle ty krychle, kterých je stejný počet, zbylo 60 centimetru. Kolik je jedna dvojice? Tady je to 6 cm a tady to jsou 4 cm, tak z jedné dvojice já postavím 10 cm. Takže nyní já těch 10 cm ty dvojice musím podělit v těch 60. Takže 60 rozdělím po těch dvojících děleno deseti rovná se 6 a sem doma. Takže tady těch 6 cm je 6, ale těch je o 3 více. 6 plus 3 rovná se 9. Takže 6 cm je 6, 4 cm je 9. Nevěříte? Tak dáme zkoušku. Tak.

Tady je 72, tady je 72 a já se dívám do B na řešení a vidím, že to mám správně. No, tak tyhle ty úlohy jsou opravdu náročné, takže teďka tohle byla slovní úloha B, no a na C se podíváme v dalším videu.